Tak ještě pár slov na téma buddhismus. Já jsem si uvědomil, že ten předchozí díl skončil takovou, jako na takovou temnou notečku, což není jako úplně přiměřený, není to úplně adekvátní ty věci. My víme třeba od například Dalajlámy tibetského, vidíme, že ten buddhismus má vlastně určitou radostnou stránku, jo? Že to není jako, to nemá mít deprese nějaká. Je tam ta temná stránka věci, ano, ale zároveň je tam vlastně i dobrá zpráva, jo? Že vlastně ty toxicity se jako byl lze zbavit a že ten život pak může být vlastně poměrně radostný. Ale nejde o tu radost, tu animální, takovou tu primitivní. Jo? Je to, řekněme, radost trošku jiného typu. Tu, kterou vidíme právě u Dalajlámy. A teď teda pár vět tady k tomu. Vlastně v tom raném buddhismu existuje taková teorie mnichů a laiků. Že jo? Ta buddhistická, příznivci buddhismu se dělili na mnichy a na laiky. To znamená, laici vedli celkem normální život, ale k buddhismu se hlásili, zatímco ty mniši, to byli ti jakoby echtovní buddhisti, kteří teda odešli do toho nějakého kláštera, anebo i jako jednotlivci odešli do nějakého bezdomoví, vzdali se všeho a tak dále. To byli ty hardkoroví buddhisti, kteří teda usilovali o dosažení nirvány. A platilo, že vlastně ten laik jako nemá šanci se do té nirvány jako v tomhle ještě životě dosáhnout. To mohli dosáhnout jenom ty mniši. A byla tam takový, výraz se tam objevuje, že ti laikové nicméně vstoupili už do té řeky a že v nějaký pozdější reinkarnaci dosáhnou vlastně té nirvány a toho vyhasnutí, vyvanutí. Jo. No a já jsem si říkal třeba, že když teda mám pocit, že Buddha jakoby na něco kápnul podstatného, jestli vlastně pokud člověk nejde tou mnišskou cestou vyloženě, tak jestli to potom není jenom takový nějaký ušmudlaný kompromis, jo, ten život. Protože tady narážíme na to, co je nám vlastně na tom buddhismu přece jenom poměrně cizí. Jo? Když třeba Halík mluví o buddhistech z Vinohrad, což jako z valné části ve vší úctě není úplně přijatelná teze, taková posměšná, protože ta Budhova, to Budhovo poselství, buddhistické poselství je samozřejmě univerzální. Mluví o člověku jako takovým. Nicméně přesto tam jsou určitý, řekněme, orientální prvky nebo nějaký prvky, které pro nás, jakoby Evropany, jsou dost problematický. A sice vlastně to úplný to, že by život, smyslem života by mělo být jako vyvanutí ze života, vystoupení z koloběhu životů do nicoty, jo, a že je třeba se jakoby všeho vzdát. A to je zvlášť problematický, pokud jde třeba o kulturu, jo, umění. Proč by se měl člověk vzdávat, nebo takhle, vzdát se hudby, jo, nebo dobrý literatury, já nevím, takových ušlechtilých jakoby radostí z toho, že si člověk užije třeba, nevím, Benátky, jo, nebo hory, nebo takovýhle vlastně ušlechtilý poměrně záležitosti, to se nám jako nechce, myslím si, že se dá říct. Jo. To nám jako úplně nejde pod nos. Ty přízemnější tělesné radosti jsou taky fajn, ale u těch je blbý, že ty se pojej velmi jako výrazně vlastně s tou toxicitou, že jo? Pokud já si užívám nějaký tělesný radosti, to znamená, je pro mě teda důležitý to tělo, tak ale zároveň platí, že to tělo je zdrojem vlastně nepříjemných taky zážitků, jo? A to se nedá jako oddělit. Proto vlastně veškeré duchovní dějiny různých náboženství i filozofických směrů po praktické stránce doporučují askezi, jo, víceméně asketický život a tu tělesnou přízemní animální stránku existence jako omezit, pokud možno. Vidíme, že třeba i v islámu máme ten Ramadán, jo, kde prostě ten půst jako vede ty věřící k tomu, aby prostě tu stránku animální nějak úplně se jí nenechali determinovat. Jo? Je to, vlastně slouží to k nabývání nějaký distance k té tělesnosti. A v Evropě to má vlastně v řecké filozofii třeba u Platona a Aristotela zase máme tu představu života teoretického, kdy vrcholem života je ten člověk
badatel, že jo, filozofický v jejich případě, ale možná bychom mohli říct prostě i třeba vědecký, který zkoumá teoreticky život, svět, věnuje se teoretickému životu a tu stránku animální jako omezí, co to jde. Bohužel problém tohoto přístupu je, že ta toxicita, jo, buddhisticky řečeno, bude i u těchto těch filozofů přítomná. Jo. Oni budou tělesné bytosti, to znamená, budou tam ty tělesné strasti, budou to bytosti společenské, takže budou tam strasti pocházející vlastně z komunikace a z těch vlastně problémů spjatých nutně s komunikací mezi lidskou, tím neporozuměním, že jo, zklamáním a tak dále. Ale ten buddhismus je vlastně v tomhletom jako těžký hardcore, jo, že řekne, že teda vlastně nic z toho, jako všechno to je třeba odmítnout. I ty vlastně kulturní záležitosti, ty kulturní radosti, takový ty ušlechtilý, jako Buddha třeba říká, jako žena nějaký slavnosti hudební, co tam je, tehdy měli, že se jim ty buddhisti tím nižší mají vyhýbat. Jo? Protože prostě to jsou věci, které všechno, co vlastně je příjemný, tak člověka poutá k tomu životu a ke světu. A tam šlo o to teda v tom buddhismu přetnout všechny tyhle ty pouta. Jo? A tohle to je teda skutečně určitý problém. A teď ta otázka teda zní, jestli vlastně, když člověk si řekne, že třeba něco by si z buddhismu vzal, ale ne jako nešel by to úplně hardkorovou cestou, jestli to teda je nějaký jenom takový kompromis nemastný, neslaný, a nebo jestli to by se dalo nějak obhájit. Já si myslím, že by se to dalo obhájit, jo. A že teda vlastně teď řeknu, co z toho buddhismu si lze vzít, aniž by člověk musel mít pocit, že teda jako vlastně slabý, jo, že jako jenom ty slabosti mu bránějí v tom, aby nastoupil jako tu opravdu echtovní buddhistickou cestu mnišskou. To je vlastně možná podobně jako v jiných náboženstvích, třeba v křesťanství, že máte taky plno křesťanů, ale jenom malá část jako je mnichy, že jo, do toho někde, žijou někde v klášteře, tak možná by se to dalo pojmout podobně i tady v tom buddhismu. Ten mnišský život je něco, pro co člověk musí mít pocit, že to je jako jeho parketa. Jo? On se v tom jakoby vlastně nějak realizuje, si myslím. Já jsem měl jednoho spolužáka, který vlastně takhle odešel do takového kláštera. On se skutečně zabýval tím buddhismem do hloubky a kvalitně něco tady přeložili pro tu Dharmagáju, pro to vydavatelství a tak. Ale jako jeho nic moc jiného vlastně nezajímalo, jo. On jako kdyby zůstal v tom občanském civilním životě a něco někde dělal, tak by to nebylo ono, že jo. To jako, ale takhle většina lidí nemá, jo. Já myslím, že pokud někdo má, cítí, že je povolaný třeba ještě k jiným věcem, tak nechtě dělá a z toho buddhismu si vezme, co si jako vzít lze a co má smysl si vzít. A to teď bych rád řekl, co to je. A je to vlastně ten poznatek, že ta kombinace té žízně a té iluzornosti, z který potom prostě vzchází ta toxicita, neboli ta duchka, to utrpení, že to tady skutečně je a je to problém. Čili co s tím teda, jak se zařídit? No tak, že já jako nevisím na věcech, které případně dělám, prostě křečovitě. Jo? Jde o to, aby člověk věděl, že všechno, co vzniklo, musí zaniknout, že věci nebudou podle mých představ, abych se teda neustále nerozčiloval a nebyl jako tím frustrovaný. A z toho si myslím neplyne, že bych to, co dělám, nějakou svou práci nebo činnost, tím pádem musel nějak jako flákat. Jo? Jak když se budu křečovitě něčeho držet a můžu být třeba, já nevím, řemeslník nebo spisovatel a abych tu svou práci odvedl dobře, neznamená, že se to musím držet křečovitě. Jo, já vím, že to, co dělám, jednoho nepomine a nezbude z toho nic. A to ještě neznamená, že to nemůžu dělat jako na 100%. Jo? Čili jako je třeba trošku povolit prostě to křečovitý, takový animální lpění na těch věcech. A nemyslím, že to musí být na úkor té kvality toho, co člověk dělá, a na úkor toho, že mu na těch věcech záleží. Jo, ale bez křeče. Tak to je jedna věc.
Druhá věc je ta vlastně určitá, můžeme říct, psychohygiena nebo ta meditační praxe určitá. Protože ty žízně spolu s tou iluzorností se nelze zbavit tím, že já si řeknu, že to tady existuje, že to ve mně je a že já to musím prohlídnout ty iluze a zbavit se toho. Takhle jednoduchý to samozřejmě není. Jo? Tady jde o to, že já musím to dostat jakoby do krve, pod kůži, do instinktu. A to je dlouhodobá, vlastně mnohaletá práce, stejně jako chodím třeba do posilovny, abych nějak formoval tělo, no tak úplně podobně se formuje prostě ta naše animalita. Jo? Animalitou nazývám to je to, čemu říká Buddha žízeň, s tou iluzorností, můžeme tomu říkat taky animalita. Jo, všechny ty, to je to, co není, to je termín Ladislava Klímy a označujeme jim vlastně všechno v člověku, co není vůle a rozum. To znamená ten iracionální rozměr lidského života, ta vrstva taková ta základní, to znamená, ta se projevuje těma afektama, jo? Žárlivost a závist a nenávist a láska a sentimentalita a dojetí a strach a úzkost, chtění, nechtění, jo, v tomhle tom ohledu, tak vlastně to je ta animální vrstva. A teď prostě jde o to jí dostat pod kontrolu, aby ona mě nekontrolovala, ale abych já jí měl trošku jako na háku, abych to měl trochu na háku. A to není možný dokázat tím, že si jenom řeknu, že to takhle je a že bych to měl mít na háku. Ne, tam je zapotřebí pokud možno nějaký tým praxe, těch praktických kroků, které jsou v té osmidílné stezce buddhistický. A patří tam právě například to soustředění se na to, jako co právě dělám, že jo? Tak na to, co je teď, ta mindfulness takzvaná. A to je jako velmi užitečná věc, nenechat tu mysl bloudit po všech čertech, protože ona má tendenci zabíhat do věcí vlastně nepříjemných, těch toxických. Například se mi vybaví, že před, já nevím, 10 lety jsem se někde strapnil, jo? Nebo jsem se nějak schodil, nebo mě někdo jako ponížil, taková nějaká jakoby nepříjemnost. A že jo, já s tím nic nenadělám, ale ono se mi to tak jako objeví a způsobuje tu toxickou strastnost, jo? Tu duchku. A tohle by se dít nemělo. Já musím to mysl ovládat natolik, abych se soustředil na to, co je právě teď. A ne na to, co bylo, nebo na to, co bude. Bojím se, že za měsíc musím k doktorovi a teď prostě každý den na to můžu myslet a jako stresovat se tím, jo, úzkostně. A nebo taky na to myslet nemusím a pak tam jdu a hotovo. A ta nepříjemnost se omezí třeba na ten jeden den. A tím, že já se budu jakoby stresovat celou dobu, než tam půjdu, tím si nějak nepomůžu. Jo, to je právě ta toxicita, který je třeba se zbavit. A k tomu slouží právě ta praxe, jo, buddhistická. A její součástí je i ta meditace. Čili to si každý může dohledat, ty konkrétní kroky. Je tam například to dýchání, že jo, když se člověk soustředí na ten dech a vyplní tu mysl právě jenom tímhle. Jo? Takže odpadnou všechno to bloudění po všech čertech, který ta nekontrolovaná mysl jako zpravidla provozuje a který je jako naprosto nežádoucí. Západ, civilizační, kulturní, jo, ta oblast, mám tím na mysli, vlastně totálně zanedbal tohleto celý. Západ je posedlej technikou a vědou a taky teoretickým zkoumáním všeho možného, ale úplně přehlíží tohleto, co je pro kvalitu nějakou základní života úplně nejdůležitější. Tady se řeší prostě, jestli se poletí na Mars. A to jsou chytrý lidi, kteří to řeší. Ale oni přehlížejí to, co je asi tak stokrát důležitější. Jo? Řeší se, jestli se poletí na Mars, jestli se má maturovat z matematiky, jestli prostě tohle nebo tamto. A třeba Václav Cílek, jo, řeší prostě, jak se má člověk zásobit na nějakou katastrofu, aby měl ve sklepě prostě 10 pytlů mouky. Jenže bohužel přehlíží, že i když tu katastrofu případně přežije díky tomuhle nějakému vybavení, tak pořád ten život bude dost blbej, pokud tam nebude tam ta psychohygiena a nebude tam ta kontrola té mysli a bude tam to podléhání té žízni spolu s tou iluzorností. Takže my tady máme celou řadu lidí v tom veřejném prostoru, který jeden je politolog, jo, druhý je ekonom, třetí je prostě geolog a
všichni prostě, všichni jakoby komentují nějak to veřejné dění a řeší tisíc věcí, ale neřeší to základní, což je ta psychohygiena. Jo, nebo třeba Stanislav Komárek, takový biolog, že je poměrně známý, taky spisovatel a taky filozof, aspoň to o sobě tvrdí, a ten dokonce používá ten termín vyvanutí buddhistický, ovšem v nesmyslném jako významu. Jo? Myslí si, že když se západoevropani nebudou rozmnožovat dostatečně, že to bude nějaký vyhasnutí nebo vyvanutí. No tak to nebude. Že jo? To vyvanutí nastává tehdy, když je ta žízeň uhašená. To, že někdo se nerozmnoží, naprosto neznamená, že ta žízeň jako se uhasí. Ne, on se prostě reinkarnuje, že jo, do jiných tvorů, jiných bytostí a žádný vyhasnutí se nekoná. A navíc ten Komárek prostě se dopouští zase toho omylu, že zase vidí problémy, které jsou prostě druhořadý. Jo. Ten, všechny tyhle věci jsou pomíjej, přehlížej to, o čem mluvil Buddha. To, že jestli má být maturita z matematiky, nebo jestli se má zvýšit porodnost, nebo jestli se má letět na Mars, jako budíš, o tom se můžeme bavit, ale ten život, i když tohle všechno bude fungovat, tak pořád bude dost mizerný. Lidi se to snaží zastírat, co to jde. Jo, u nás aspoň, vys třeba takový ty směšnosti typu Instagram, kde se předvádějí, jak jsou prostě v pohodě a za vodou a jako, jak se mají dobře, tamhle někde na Dovče. Ale ve skutečnosti ty životy jsou plný utrpení, tak jak to Buddha popsal. V té západní tradici je jako prostě tohleto vytěsňovat, nebo to nějak jako se snažit překousnout, nevědět o tom, neřešit to, případně si vypomoct nějakýma šidítkama, jako je alkohol nebo workoholismus, jo, že se, když mě něco trápí, tak se prostě ponořím do práce, nebo někdo se přežírá, někdo si tak jako pobrečí občas, holky to dělají často, že si pobrečej a zase jdou dál a podobně, ale to není žádný řešení. Jo. Tahle západní civilizace lecos dobrýho dokázala, jsou tam veliký výkony, ale tuhle tu věc jako zásadním způsobem přehlídla, je to hrubá chyba. Bez tyhle ty psychohygieny a nějakého duchovního života, duchovního rozměru, život prostě bude stát za pendrek, jo, i když bude materiálně třeba dobrý. Ty problémy nezmizí. Je zajímavý, že to utrpení, ta dukkha, vlastně platí stejně pro třeba pracháče, jako pro nějakého velkého chuďase. Třeba bezdomovec se trápí tím, kde se nají nebo kde bude spát, ale a říká si, jo, kdybych já měl prachu, jako má třeba Babiš, jo, tak bych byl v pohodě, to by bylo něco. Ale to je omyl, jo, to je naivita. On ten Babiš se trápí taky, je to na něm vidět, prostě jak je vytočený často, byť se snaží kontrolovat, jo, jednou nohou v kriminále, a on se zase trápí tím, jako jestli splatí úvěr, budou mi dál posílat prostě ty dotace, z kterých já tady prostě jsem živ, jo, jak mi tady živí ty západňáci. A nezarazí mi to náhodou. A nepochybně je z toho taky vynervený. On by teoreticky mohl vlastně to střelit, že jo, tu svou firmu, on nebo jakýkoliv jiný takovýhle miliardář. Ale on to neudělá, protože pro něj by to, nebo nechce to udělat, protože pro něj by to byla prohra. Jo, čili ten bezdomovec i ten miliardář trpějí stejně, protože pro ně oba platí ta žízeň a ta iluzornost. Akorát teda na úplně jiný úrovni. To je jakoby zajímavá věc. To utrpení skutečně vlastní všem lidem, možná s tím teda, že jako někdo je citlivější, když někdo je úplný primitiv a má prostě citlivost jako pařezu, tak u něj to je skoro třeba zanedbatelný, ale jako v zásadě to platí, jo. A je úplně jedno, jestli jak na tom kdo materiálně je. Chtěl jsem ještě říct, že existuje v dějinách filozofie jeden myslitel, pokud vím, kterýho je třeba rád vážně a který se staví proti buddhismu. A předkládá vlastně nějakou alternativní jiný učení, v rámci kterého přitakává životu. A není to myslitel povrchní, je to myslitel hluboký, je to těžká filozofická váha, stejně jako byl Buddha. A je to vrcholně zajímavý. A chci se na to podívat podrobněji, samostatným nějakým povídání, a ten, možná to někomu už došlo, jmenuje se Nietzsche. Friedrich Nietzsche to je. Jo? A to jeho dionýství, to, co ten jeho Zaratustra učil,
To jde jakoby proti budhu, proti buddhismu. Je to snaha, je to vlastně úsilí o přitakání, nebo je to filozofie přitakání životu, v jeho pomíjivosti a v jeho utrpení. A on hledá cestu, jak vlastně životu přitakat i s těmahle těma problematickýma stránkama. Je to vrcholně zajímavý, myslím si. Je to dost jako komplexní záležitost, takže o tom teďko tady řeč nebude, ale všem bych doporučil podívat se na něj, pokud to poslouchá tohle třeba někdo, kdo k buddhismu má blízko a zajímá ho zároveň to z teoretičtější stránky, z filozofičtější stránky, tak tam je důležitý se s tím srovnat, se s tím nějak pokusit vyrovnat. Ty jiný myslitelé, který nacházíme v evropské tradici, tak to je často prostě jako ztráta času, jo. Třeba Auguste Comte, zakladatel pozitivismu, který si myslel, že prostě všechno se vyřeší tím, že prostě věda, vědecky se bude řídit společnost a lidský život. No tak to je absolutní prostě naivismus, jo. Ten, kdyby si jako přečet jedno jediné kázání Buddhovo to vyvrací, jo, tak představy jsou absurdní. Zrovna tak třeba Marx, který si myslí, že když výrobní prostředky se prostě znárodnějí, tak jako nastane ráj na zemi, jo. A prostě, že ta nějaká základna materiální zajistí šťastný život. No tak to je to samý. To je naprostá absurdita. Ztráta času. Takže když člověk něco čte, tak by měl přemýšlet, nebo studuje, měl by přemýšlet, co studuje. Protože ta duchovní oblast je zavalená úplněma koninama. Jo? A je třeba si dobře vybírat. Z té západní tradici jsou vlastně tři myslitelé, který si myslím, že jsou jako výrazný a k buddhismu mají nějakým způsobem blízko. Je to Schopenhauer samozřejmě, právě Nietzsche, který je jakoby antipodem, ale vychází vlastně z podobné problematiky do jisté míry. Je Nietzsche, která se vymezuje hlavně proti Schopenhauerovi, jo? Ale Schopenhauer má blízko vlastně k buddhismu, jo? Ta životní vůle. To je vlastně to, čemu říká Buddha žízeň. A ten Schopenhauer to stylizuje do takového jakoby echt jako temného tónu, prostě popřít život, což třeba u těch modernějších buddhistů oni tímhle tónem nemluvějí. Nicméně těch podobností je tam opravdu jako hodně a tak to stojí za studium. A pak ještě Ladislav Klíma, jo? Třetí vlastně z této svatý trojice, řekl bych, západní filozofie, pro mě aspoň. A ten vlastně říká, že jde tou cestou taky jako Schopenhauer a Buddha, akorát, že to chce dotáhnout ještě jakoby podstatně dál, jo, k tomu svýmu egodeismu, sebezboštění nebo stání se Bohem. Že vlastně pro Klímu Buddha, buddhismus jako neuskutečnil ten plný potenciál, co by člověk mohl uskutečnit, byť jako potlačení toho utrpení je jako správnou cestou, ale jako ta Klímova koncepce, Klíma jako chce jít mnohem dál, ja. Ale to taky teďko nebudeme rozebírat. Nicméně i ten buddhistický ideál, pokud se v nějaký míře člověku podaří uskutečnit, tak mu si tím může jenom pomoct, jo? Protože ta mindfulness třeba, tak člověk nemusí být buddhista, aby to ocenil, ale každý mu to pomůže. Jo? Větší soustředěnosti, menší utrpení ve smyslu té eliminace toho bloudění mysli a větší soustředění se na to, co teď dělám. To může jenom prospět věcem. Jo? A ta meditace zrovna tak, nějaká psychohygiena. No, tak to je asi tak všecko.